Okay. Welcome everyone, Questine here with the last of the DLC campaigns of Dawn of the Dukes for Age of Empires 2 Definitive Edition, the One-Eyed Wanderer. Special thanks to Leia for gifting this DLC to me. It's very much appreciated. The One-Eyed Wanderer, hard difficulty, let's go. Hussite Wars. When magnates quarrel, the realm trembles and commoners bleed. My beloved Bohemia has been enveloped by a grim shadow, led by the devious and cruel Heinrich of Rosenberg. Some of our more ambitious lords have formed the so-called Union of Nobility and deposed King Wenceslaus. In a world governed by God and greed, it seems that not even monarchs are safe. Now I too have been swept up by this chaos. They call me Jan Žižka for the eye that I lost in my youth. For most of my life I tended to my family's small estate in Trocnova, while all around me, our homeland slowly went to the dogs. Once I inherited the land, I sold it to seek my fortune in Prague, where I became a retainer of the court. Now, with no king to serve and enemies closing in on all sides, I must once more forge a new life for myself. Having gathered what little I own, I set out into the country. There, in this vibrant land of verdant forests, majestic mountains, and rushing rivers, I shall seek out those bold men who would join me in a desperate battle against this foul tyranny. My enemies take me for a fool, mocking me as One-Eyed Žižka, but it is they who cannot see. Like the One-Eyed God, of whom the men in the far north tell tales, I have a talent for the art of war. All right, Rosenberg. I've heard that name before. The Rosenberg scum rule this region from their citadel in the south. Okay. We shall tear it down, brick by brick. I need knights, crossbows. Oh, that should be in it, We will need right? resources to sustain our army. Harry these lands and rob our enemies so that we might eat instead. You are a unique specimen, Jan of Trocnova. I shall watch your exploits with keen interest. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. We can How about no? these It's a cows smarter north thing. of We our need camp. Their milk will keep our bold fighters strong. right.
This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. I need the supplies from this place. Vašim službám. Alright, let's see what we can find here. I know there's stuff around. So I need a large army. So the Bohemian Wars, the Hussite Wars. We can use these buildings to support our bands of raiders. Yep. Co žádáš? Alright, that's enough for now. I'm gonna need more stuff. There's a board there, but what I need are cows here. No. Ano, co přikazuješ? Ano. Bravo, Janjiška, bravo! Take this gold and hire some mercenaries with it. Mercenaries, huh? Alright, that's gonna be another village. What I need are hand gunners, because as the Bohemians, that's the advantage you have. Getting hand cannoneers in Castle Age. All I need is chemistry. Co přikazuješ? Do zbraně. Vašim službám žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. This settlement will provide us with meager supplies. But if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Alright. Need more. I can use fishing boats there. For more food. Might need to, actually. Let's keep going. Vašim službám. Ano, pane. Jak rozumím. Žádáš. Still no cows, though. You cover yourself in glory without becoming arrogant, young Proxnova. Now gird your armies with this equipment as well. Ah, ballistics. Not enough gold, huh? Alright, I'm gonna get some halberdiers. Ano. Yeah, maybe I should just build a ranged army. Vašim službám. What is this? More rats come to spoil our supply stores. Saddle up, my knights. Co přikazuješ? We will have something to say about that. Well, that's gonna be a bad situation if I let that happen. Ano.
Co přikazuješ? I don't need supplies. Well, I don't have any gold source. Ano. Co přikazuješ? Do you hear the rhythm of boots? Ano, jak žádáš. Thundering hooves. My armies come to stomp you out like the vermin that Vaši you jak žádáš. Rozumím. We'll see about that one. I think that's gonna give me chemistry. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. K vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. K vašim službám. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Alright, I feel confident enough in this force that I've built right here. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím. What I really need is this place right here because it contains gold. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Zbraně. Ano. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Do útoku. I like how they literally just walk past me. I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. Okay. He's being generous. Wait, what? What's going on? Alright, yeah, he got that cow, didn't he? Ano, jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. You took my cows. And I think that's gonna have some resources in it. This convoy will never reach Heinrich's castle. Vašim službám. Co přikazuješ? That's a lot of gold. Leave my possessions alone, and I will offer you Vašim službám. and I will watch your eyes with glee. Ano. Bravo, Jančiška, Co bravo! přikazuješ? Take this gold and hire some mercenaries. Ano. Bojujme. Vašim službám. Rozumím. Ano, jak žádáš. Jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Zbraně. Co přikazuješ? Zbraně. Vašim službám.
Alright, so I want that point. And then I want to find the cows. Ano, k vašim službám. Do you hear the rhythm of boots and the din of Ano, thundering jak hooves? rozumím. My armies come to stomp you out, like the vermin that you are. This settlement will provide us with meager supplies. Co But if říkáš? we are in a pinch, Ano, pane. we can burn it and take its stockpiles for our own. We can pasture these cows north of Ano, our camp. jak žádáš. Their K vašim milk will službám. keep our bold fighters strong. Ano. Protect this market. We cannot obtain another. We can pasture these cows north of our camp. Their milk will keep our bold fighters strong. K vašim službám. Ano. K vašim Jak službám. rozumíš. Ano, Jak rozumím. rozumíš. Přikazuješ. K vašim službám. You cover yourself in glory without becoming arrogant, Jan of Droxnova. Now gird your armies with this equipment as well. We can use these buildings to support our bands of raiders. Ano, jak žádáš. K vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, jak ano, rozumím. K vašim Ano, službám. ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám.
I can appreciate a man who fights valiantly under unfavorable conditions. I offer you these fighting men as a token of my favor. Now bring fire and ruin to our traitorous enemies. Do you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? My armies come to stomp you like the vermin that you are. This settlement will provide us with meager supplies, but if we are in a pinch, we can burn it and take its stockpiles for our own. Ano, jak žádáte. Zbraně! Co přikazuješ? No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Vašim službám rozumím. Ano, již kráčím. Vašim službám rozumím. Do útoku! Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, jak žádáš. Do útoku! Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Bojujme! Do zbraně! Bojujme! Okay. So let's see. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Ano, žádáš. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Oh. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, rozumím. K vašim službám. Do útoku. Ano, co pane, jak žádáš. Ano, k vašim službám. Ano, jak pane. Žádáš. Co přikazuješ? K vašim službám. Ano. Do zbraně! Rozumíš, jak žádáš. K vašim službám zajisté. Bravo, Janžiška, bravo! Take this gold and hire some mercenaries with it. Ve jménu Hospodina vykonám to. Co po mně kráčím. Ano, co přikazuješ? K vašim službám, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. K vašim službám. Co přikazuješ? So, a pack of weasels assails my castle. Ano, ano, rozumím. Guards, bring any survivors to my ano, dungeon. žádáš. Soon the cell. Co přikazuješ? K vašim službám. Do útoku!
Your demented sadism is at an end, Henrik. I am here to dispatch you to the fires of hell. Tam zajisté. Ano, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Do you hear the rhythm of boots and the din of thundering hooves? My Vašim armies službám. come to stomp you out like the Co vermin. přikazuješ? Do útoku. Well, I'm just gonna save here in case his army does come to stomp me out. Well, rather, yeah. Ano. Bojujme. Do útoku. Co Oh. přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. You think me doomed, you rat? But I left the castle long ago. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Bojujme. Ano. Do zbraně. Do útoku. Ve jménu Hospodina. Ano, rozumím. Justice pursues you at the point of a blade, Henrik. Run while you can, you lousy fiend. You cover yourself in glory without becoming arrogant, young It's done. Slova. Now gird your armies with this equipment as well. It is strangely gratifying to destroy the livelihoods of those who have extinguished your own. Yet, life on the road as a hired sword is perilous. When you walk the edge of a knife, any error may prove fatal. While I was busy razing the Rosenberg fortress to a smoldering ruin, Heinrich's forces captured a mercenary band led by my own brother. For refusing to give us up, he was cruelly slain along with his men. I came too late to rescue him, and my rash decision left me chained in a cell, awaiting my grim fate. I can only pray to God that I might prove as steadfast and unyielding in the face of torment and death as my brother was. Just as all hope fades, an angel swoops in to deliver the desperate from the abyss. Such is the way of things. Jan Sokol, my patron and benefactor, is now also my savior. The generous man who backed my expeditions exhorted King Wenceslaus, now restored to the throne, to demand that I be spared from a horrific death. After securing my release, Sokol bestowed yet another honor upon me and made me an officer in his army of sellswords. Now, I march at the head of that force. But for now, our sights are not set on Bohemia. To the northeast, a savage conflict has erupted between two age-old enemies. The Teutonic Order, a fanatical brotherhood of crusader knights, wages war upon the growing Kingdom of Poland. King Władysław Jagiełło of Poland, still known as Jogaila by his Lithuanian relatives, has taken the initiative and struck deep into Teutonic territory. Knowing that his Polish and Lithuanian army is not enough to achieve his ambitions, he has enlisted our famed company of Bohemian mercenaries. We are among the best swords in Europe, but the Teutonic Knights and their Crusader allies are a formidable match. On the plains near Grunwald, courage will yield coin, or else a glorious death. Battle of Grunwald 2.0. Let's see how it is this time around.
Alright, he must survive, defeat the Teutonic Order, kill the 3 Teutonic commanders. Okay, and... No, okay. We will secure your center against Teutonic attacks, your highness. Zizka, prepare the troops. For it shall be on this bright day that the bold men of Bohemia prove their worth. Our Grand Master Ulrich sends you these 2 swords, so that you might find your courage, and not delay the clash any longer. If you decide to deploy your ranks, we shall be glad to see you, sir. We accept your swords and as an omen of victory. For the powers in whose name we fight do not look favorably upon the prideful and arrogant. This is a day for battle, not prayer. Right you are, Vytautas. Take your Lithuanian forces and draw out the enemy flank. Forward, men! Lietuva! The Lithuanian rabble is attacking. Ano, zbieram. Christ is der Ständen. Vytautas retreats to bait the enemy out of line. Hit them now, Zawisza! Bogorodžica! Okay. Far too long have I rested in the shade. Now is the hour to draw my dread blade. Go forth now and crush these fools. Gott mit uns! Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Zdař Bůh. Sbírám. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Co žádáš? Jsem připravena. Zdař Bůh. Sbírám. Štěpu dřevo. Stavím. Ano. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Alright, how are they doing? Well, they're dead. Okay. Zdař Bůh. Jsem připraven. Stavím. Robím v dolu. I won't need farms here in this mission, I think. Jsem připravena. Ano. Stavím. Co žádáš? Štěpu dřevo. At least not for a while, anyway. Ano, pane. Alright, at any rate. So I have a lot of resources, but I need to spend them wisely. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Alright, let's see what we got. Ano, co přikazuje? Oh, this is gonna be bad. Ano. I'm gonna withdraw. Maybe I could have won, but not like that. Co přikazuješ? Vašim co přikazuješ? Vašim co žádáš? Do útoku! Okay, get these. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vašim službám. Rozumím, ano, rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Vašim službám.
Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano. Do zbraně. Ano, pane. Bojujme. Vaším rozumím. Vaším žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Jak žádáš. Alright, he's getting more men. Co žádáš? Jsem připraven. Dřevo. Jsem připravena. Ano. Jsem připravena. Stavím. Okay, he's preparing a massive force of troops to attack. Rozumím. Co žádáš? Can't build castles. Well, that's lovely. Stavím. Sbírám. I'll just get to university. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Stavím. Jsem připraven. Budíš. Pravdu díš. Robím dolu. Ano, sbírám. Jsem připravena. Stavím. Tell you what I need. Siege. Stavím. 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 Žádáš. Stavím, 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 stavím. I'm gonna get heavy bombards. Like, get heavy artillery, start bombarding the crap out of the Teutonic Knights. That's the best path forward for me here. Combination of halberdiers to hold the line. Co žádáš? Sbírám. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Stavím. Ano. Sbírám. Stavím. Ano. Sbírám. Stavím. Jsem připraven. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Co žádáš? Stavím. Jsem připravena. Ano. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připravena. Co přikazuješ? Where's your gala? There you go. Co
žádáš? Stavím. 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 Štěpu dřevo. Ano. Stavím. Robím v dolu. Ano. Štěpu dřevo. Sbírám. Co žádáš? Štěpu dřevo. Jsem připraven. Ano. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Vašim službám, ano, rozumím. Jak žádáš. Vašim ano, pane, žádám, rozumím. Vašim žádáš. Ano, pane, rozumím. Žádám. Ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Jak rozumím. Ano, pane. Ano. Bojujme. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano. Vašim rozumím. Žádáš. Ano. Ano, pane. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Bojujme. Ano, žádáš. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Ano. Vašim službám, jak žádáš. Rozumím, rozumím. Ano, jak rozumím. Do zbraně. Vašim ano, službám. Jsem připravena. Stavím. Robím v dolu. Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim jak službám. Žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Vašim ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, bojujme. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Vašim jak službám. Žádáš. Ano, pane. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš. Co žádáš? Zdař Bůh. Robím v dolu. Ano. Lovím zvěř. Ano. Rozumím. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Vykonám to. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám. Bojujme. Ano, ano, pane. Žádáš. Co žádáš? Stavím.
přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně! Bojujme! Ano. Do zbraně! Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Do útoku! Jak žádáš. Do zbraně! Ano, rozumím. Bojujme! Ano, pane. Rozumím. Do zbraně! Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vašim službám. Bojujme! Ano, vykonám to. Co přikazuješ? Ano, do útoku! Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Do zbraně! Vašim službám. Bojujme! Ano. Zdař Bůh. Sběrám. Co přikazuješ? Rozumím. Jsem připraven. Zemi. Ano, do zbraně! Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Do útoku! Vašim službám. Jak žádáš. Ano, bojujme! Do útoku! Co přikazuješ? Bojujme! Vašim službám. Bojujme! Ano, do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně! Ano, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Ano, do útoku. Vašim službám. Ano, rozumím. Bojujme. Vašim službám. Jak žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Vašim ano, službám. Pane. Ano, stavím. Co žádáš? Stavím. Stavím, stavím, stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Co přikazuješ? Ano. Vaši jak žádáš. Ano, jak žádáš. Do útoku. Zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. Jsem připravena. Stavím. Vašim jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Bojujme. Ano. Co žádáš? Ano. Stavím, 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 stavím. Stavím. Rozumím vám. Vašim službám. Jak žádáš. Ano, pane. Jak ano, žádáš. Pane. Do zbraně. Ano, do útoku. Vašim žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Ano. Ano. Stavím. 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 Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaši jak žádáš. Rozumím. Ano. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vaši jak žádáš. All right, so ano, ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. I'm pulling the cannons forward. Jsem připravena. Budiš. Stavím. Ano. Ano. Jsem připravena. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Bojujme.
Ano, jak žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Vašim službám. Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Vašim službám. Žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano, jak žádáš. Jak žádáš. Ano, rozumím. Do útoku. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vaším službám žádáš. Ano, pane. Ano, do útoku. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano, pane. All right, so most of the enemy army has been defeated there. I may want to get rid of some of these workers, though. Jsem připraven. Just need the population space. Ano, jak žádáš. What are the Lithuanians doing? Well, I know what they're doing. Being useless. Ano, jak žádáš. If I have to defend my base, I can't deploy enough forces, so I'm gonna have to choose. Ano. Co přikazuje? Jak žádáš. Ano, pane. Do útoku. Vašim službám. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Greatest swordsman of the age has been bested. Woe to the order! Woe to our fallen brothers! Our enemies are not invincible. Pour forth in numbers and drive them to the brink. Rozumím. So I get conscription for that, okay. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. Alright, one of the camps has been defeated. Ano. Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, rozumím. Do útoku.
Co přikazuješ? Jak žádáš. Zdař Bůh. Vašim službám. Žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, rozumím. Do zbraně. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujeme. Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujeme. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim žádám. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Ano. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, bojujme. Rozumím. Vašim službám. Do útoku. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Jsem připraven. Zdař Bůh. Vykonám to. Ano. Robím v dolu. Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano. Ano, rozumím. I'll tell you what the Bohemians are. They're the fucking infantry horde. That's what they are. Co přikazuješ? Ano, jak ano, žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, rozumím. Vašim službám. Žádáš. Ano. Vašim službám. Do zbraně. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Rozumím, žádáš. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš. Ano, rozumím. Žádáš. Vašim službám. Do zbraně. Ano, jak rozumím. Vašim službám. Žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. I wonder if the Lithuanians are gonna try and do something. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Bojujme.
Co přikazuješ? Do útoku! Ano. Co přikazuješ? Vašim službám. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Do útoku. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Now all I need is some more wagons. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim službám. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Jak žádáš. Vašim službám. Žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Vašim službám. Žádáš. Bojujme. Do útoku. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Vašim službám. Žádáš. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Vašim ano, službám. Jak žádáš. Co přikazuješ? Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Ano. Rozumím, žádáš. Rozumím. Do útoku. Do zbraně. Ano. You know what all those units are not good against? They're building. Damn. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Do zbraně. Oh, I need more food workers, okay. Vykonám. Ano, budíš. Ano, vykonám to. Budíš. Stavím. Ano, zdaš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím, co žádáš. Stavím, zdaš Bůh. Stavím. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Zdaš Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Jsem připravena. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Yeah, the only reason I'm getting those, the siege onager upgrade is because I want to have something to spend my wood on. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Because right now, Ano, jak žádáš. like I'm not building anything with that wood. Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. At any rate, though. Co přikazuješ? Ano, pane. Vašim službám. So one of the main so all you have is the Crusader Knights here. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím, žádám. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, rozumím. Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, ano, pane. Rozumím, ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Do útoku. Alright, I need to... Ano, rozumím. Vašim službám. Do zbraně. Rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš. Co přikazuješ?
Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Ano. Jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím, ano, pane. Žádáš. Rozumím, žádáš. Do zbraně. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Vašim žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Do útoku. Ano. Do zbraně. Do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Ano, pane. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Do útoku. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Do zbraně. Co přikazuješ? Do útoku. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Bojujme. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Ano, pane. Rozumím. Jak ano, žádáš. Pane. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Bojujme. Ano. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku. Jak žádáš. Do zbraně. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Vašim službám. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do zbraně. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, rozumím. Vašim službám. Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. The Grandmaster falls to the fellow and rozumím. Ano, pane. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš. Vašim rozumím, ano, pane. Co přikazuješ? Jak žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Do útoku. Ano, co přikazuješ? Ano, pane. Vašim jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Rozumím. Pane. Ano. Vašim rozumím. Žádáš. Do zbraně. Ano. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Ano, do zbraně. Vašim ano, službám. Jak žádá, ano, rozumím. Ano. Vašim službám. Ano, jak žádáš. Do útoku. Vašim do službám. Zbraně.
Ano, rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Alright, so that's the last one, by the way. Co přikazuješ? Žádáš. Do útoku. Ano. Vašim službám. Ano, do zbraně. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Vašim službám. Ano, jak žádá, rozumím. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, jak žádáš. Do útoku. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Vašim službám. Ano, ano, jak žádáš. I'm just gonna get more halberdiers, try and break through. Maybe the Lithuanians help me, maybe they don't. Oh, let me send them back to work before my economy comes to a crawl. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Ano, ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? I think that's gonna be a lot easier than dealing with the... That dealing with the Franks commander is gonna be a lot easier than the alternative. Ano, rozumím. Ano. Jak žádáš. Jak žádáš. They do have 2 towers there, but that's not really a big issue. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím. Rozumím. Do zbraně. Jak žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Ano, co přikazuješ? Rozumím. Žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Vašim službám. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Do útoku. Ano. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Bojujme. Vašim službám. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Do útoku. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Run away, little coward. That's done. The enemy has slain our grand marshal. Jak žádáš. Vašim službám. Abandoned us in our direst hour. By the grace of God, we have triumphed on the field of battle today. Gaude Mater Polonia! Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. It's over. Okay. Our victory was terrible, but great. For decades, travelers will be stunned by the graveyard left by this clash of arms, the greatest in living memory. With the Teutonic army crushed, we lost no time in pressing our advantage. The castle of Rodzinie quickly fell to our forces, but this triumph came at a tragic cost. My patron Jan Sokol, who had become almost like a second father to me, perished of poison. A base fate unworthy of such a marvelous leader. A joyous affair it was for the Polish king and his allies, but for us, it was a melancholy end. We now march home to our beloved Bohemia, pockets lined with coin, but hearts bitter with the sorrow of loss.
I wonder if I should have just gone heavy cav, but but that's another unit that consumes food, and I already have enough of those, don't I? Guess it's a big question, right? Of what I want to do. One second. The Iron Lords. Well,
Alright, just a second more, and I'm gonna go for the Iron Lord's mission. Just had a phone call to make. Well, I'm curious to see what this is gonna be, but I do want to just get something to drink and then I'll go. Despite my skill as a commander, I cannot say that I am a great man. But I was fortunate to be alive at the same time as one, and even luckier to join his ranks. That man was the reformer, Jan Hus. Hus saw through the hypocrisies of our leaders and criticized them openly. The clergy and nobility, he said, exploited the common folk and denied them the wine in the holy act of communion. He was fearless, and the Pope was terrified of him. Hus was charged with heresy, and the Holy Roman Emperor Sigismund pledged him safe passage to Constance to defend himself. But the foul knave reneged on his word, and handed Hus over for execution. Resolute to the last, Hus remained true to his cause, even as the flames took him. The tidings of Hus's brutal end sent Bohemia into a frenzy. With unbridled rage, we Hussites stormed the town hall in Prague and hurled royalist officials through its windows. Powerless to contain the chaos, King Wenceslaus died of shock, causing the hated Sigismund to lay claim to the throne. Now, as we prepare for all-out war, some Hussites have journeyed to the south and rebuilt an abandoned fortress into the citadel of Tabor. I marched to join them, but our route is fraught with peril. A league of ruthless noblemen known as the Iron Lords have sworn death to any Hussite that they meet, and most of our army consists of untrained peasants, men, and even some women who have never seen a day of battle. If we are to survive an onslaught of armored knights, these untrained commoners will have to turn wagons into weapons and fight in a way never seen before. Yeah, about that.
The specific war wagons that they used was never seen before, but war wagons had been used for a long time in war. March on All the right. double, Hussites. The Iron Lords are hot on our tail. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. 10 units include. Sailing into a maelstrom, Jan of Deathwatch. Prepare to face the wrath of the přikazuješ? Iron Lord. Alright, war wagons seem like a really good idea. This bridge is one route to Tabor, but it is heavily guarded. Perhaps we should sneak through the swamps to the southeast instead. Okay, let's see what the objective says. Okay. So, you heretics seek to creep through the marsh like a nest of adders. The Iron Lord's cavalry will rip you out like a clump of reeds, root and Ano, jak stem. žádáš. Steady on, Hussites. We have them right where we want them. Close formation and prepare to fire. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano. All right. Those war wagons are tough. They are the keys to victory. Vašim službám žádáš. Welcome, Jan Žižka. Our fortress is yours. Just lead us to victory Budiš. over these predatory noblemen and flush them out of their tall Staví. castles. Ano, jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Mm-hmm. Gunpowder units move faster, ballistics. Your feeble pile of stones will not save you from the Iron Lords, Jan Žižka. True warriors from real castles now issue forth against you. Stař Bůh. Co žádáš? Stavím, stavím. I guess that. Our scouts have mapped the region and located several of the Iron Lord's estates. Our weapons and supplies are few, but perhaps we can seize what we need from our enemies. Indeed. Stař vykonám. Budíš. Ano, budíš. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Co žádáš? Robím v dolu.
Ano, pane. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Ano. Jsem připraven. Vykonám to. Ano, robím v dolu. Ano. Robím v dolu. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Bojujme. Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Alright, that's a castle, that's a blacksmith, that's a blacksmith, that's a storehouse. Good. Zdař Bůh. Sbírám. Ano. Žádáš. Sbírám. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves, brothers. Jsem připravena. Stavím. Ano, stavím. Jsem připravena. Stavím. Zdař Bůh. Jsem připraven. Sbírám. Stavím. Zdař Bůh. Sbírám. Štěpu dřevo.
vašim službám. Jsem připraven. Ano, zdař Bůh. Stavím. Ano, stavím. Žádá, bojujme! Ano, do zbraně! Ano, co žádáš? Stavím. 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 Zdař vykonám to. Opravuju. K vašim službám, jak žádáš. Commoners though we may be, Hussites fight for a cause. Through sanctity and fervor, your villagers will prove hardy in the face of enemy attacks. Opravuju, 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 opravuju. Jsem připravena. Opravuju. Zdař Bůh. Ano, stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Štěpu dřevo. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Co žádáš? Zdař Bůh. Vykonám to. Robím v dolu. Pravdu díš. Budíš. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Ano. Budíš. Lovím zvěř. Co žádáš? Stavím. Zdař Bůh. Jsem připravena. Stavím. Ano, rozumím. Ano, opravuju. Co žádáš? Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím. Jak žádáš. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Zdař Bůh.
opravuju. Ano, opravuju. Budiš. Zdař Bůh. Opravuju. Zdař Bůh, jsem připraven. Pravdu díš. Robím v dolu. Co žádáš? Stavím. K vašim službám. Jak žádáš. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Ano, opravuju. K vašim službám, pane. Ano, vykonám to. Štěpu dřevo. Jsem připravena. Co žádáš? Stavím. Ano, ořu zemi. Stavím. Zdař Bůh. Robím v dolu. Ano? Jsem připravena. Stavím. Co žádá? Ano? Stavím. Zdař Bůh, vykonám to. Ano, k vašim službám. Jak žádáš. Co přikazuješ? Bojujme. K vašim službám. All right. I'm gonna need... Zdař Bůh. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Another source of gold. Ano. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, bojujme. Ano, žádáš. Okay, good. So Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? they're gonna deal with that. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano, do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, pane. Službám.
přikazuješ? Bojujme! Rozumím. Ano, pane. I just need to destroy this. Vašim službám. Co přikazuješ? Do zbraně! We have seized valuable equipment from this arsenal. Ano. Arm Jsem yourself, připraven. Čepu brothers. dřevo. Dař Bůh. Čepu dřevo. Finally. Službám. Ano, ano, pane, rozumím. Žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Just look at all of these valuable resources, my fighters. Zdař Feast Bůh, your eyes, vykonám to. and then your stomachs. Whoa, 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 whoa. Alright, that's not gonna work. At least not like that. Vašim službám. Now, how much gold do I have? Well, then. Supplies, are we? Be warned, the Iron Lords take the hands of thieves. Ano, budiš. Opravuju. Co přikazuješ? Vašim službám. I want to take down that castle. Co přikazuješ? Jsem připraven, budiš. Opravuju. Ano. Vašim službám. Peasant armies falter and bow like grass before a breeze. But the Iron Lords stand tall like the great oak. Soon, like the grass, you shall all be. Zdař Bůh, opravuju. Pravdu budiš. Co přikazuješ? No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Ano. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Co žádáš? Pravdu opravuju. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám, pane. Oh, you're fucking kidding me. Bojujme. Vašim službám. Ano. Vašim službám, ano, rozumím. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. K vašim službám. You presume to besiege our castles? Such amusement has not regaled the Iron Lords since Hus burned like a sentry's beacon. Zdař Bůh. Stavím. Vašim žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Co žádáš? Ano, budiš. Ano, budiš. Vašim službám. Bojujme. Do útoku. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano, ano, pane. Vašim službám. Do zbraně. Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Rozumím. Ano. Co přikazuješ?
Vašim službám. Ano. Do zbraně. Vašim službám. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, rozumím. Jak žádáš. Vašim službám. Ano. Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Ano, vašim službám. Ano, rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Okay. Let's see. Pravdu díš. Stavím. Co přikazuješ? Služba, ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Do útoku. Vašim službám. Ano. Do útoku. Rozumím, ano, pane. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím, žádáš. Do zbraně. Ano. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano. Vašim službám. Ano. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Službám. Co přikazuješ? Ano, do útoku. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, rozumím, pane. Jak rozumím. The Iron Lord cannot believe this disgrace. Vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Jsem připravena. Robím v dolu. Ano, jak ano, žádáš. Vašim službám. Ano, co přikazuješ? Rozumím, žádám. Ano. Co žádáš? Opravuju. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, pane. Bojujme. Vašim službám. Co žádáš? Opravuju. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Stavím. Zdař Bůh, budiš. Stavím. Co přikazuješ? K vašim službám žádáš. Ano, pane. Rozumím, jak žádáš. K vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano, bojujme. Do útoku. Rozumím, žádáš. Ano, pane. Ano. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Vašim žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš. Rozumím. Ano, jak žádáš. Just look at all of these valuable resources my fighters. Feast your eyes, then your stomachs. Rozumím. Do útoku. Co přikazuješ? Zdař Bůh zemi.
Ano, ano, pane. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano, co přikazuješ? Co žádáš? Zemi. Ano, bojujme. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujme. Do útoku. Vašim službám. Do zbraně. Ano, ořu zemi. Co přikazuješ? Žádá. Do zbraně. Ano, vašim službám. Ano. We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves. Do útoku. Zdař ořu zemi. Ano, ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Ano. Stavím. Stavím. Jsem připravena. Co přikazuješ? Vašim službám. Jak žádáš? Co přikazuješ? Vašim službám. Do zbraně. Ano. Zdař Bůh. Ořu zemi. Co přikazuješ? Žádáš? Ano, pane. Jak žádáš? K vašim službám. Ano, zdař Bůh. Stavím. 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 Ano, Štěpu vašim dřevo. službám. Ano, do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. K vašim službám. Ano. K vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. K vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. K vašim službám. Jsem připraven. Ano, robím v dolu. Co žádáš? Jsem připraven. Stavím. Ano, ano, pane. Just look at all of these valuable resources, my fighters. Feast your eyes and then your stomachs. Vašim službám. Bojujme. Co přikazuješ? Jak žádáš. Do útoku. Vašim službám. Ano, pane. Jsem připravena. Štěpu dřevo. Ano, vašim službám. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Jak žádáš. Ano, do zbraně.
Vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Jak ano, žádáš. All right, so here, here's a guide. Build the, if you're playing the Bohemians, build the bloody rams because they are powerful. Ano, rozumím. Jak žádáš. I'm gonna set up a gold mining operation there. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. I'm actually gonna have to send these guys here. Vašim službám. Ano. Stavím. There's some gold there as well. Ano, do zbraně. Vašim službám. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Well, I guess this is a way to introduce a new unit in a game, isn't it? Ano, ano, rozumím. Vašim službám, jak žádáš. Basically force the player to make them. Co přikazuješ? Ano. Rozumím, ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Like, mind you, they're great against infantry, but not so good against cavalry, and there is some cavalry from blue. Ano, pane. Ano, k vašim službám. Rozumím. Ano, rozumím. Co přikazuješ? We have seized valuable equipment from this arsenal. Arm yourselves. Ano, rozumím. Vašim službám. Žádáš. Ano, pane. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Rozumím. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Co přikazuješ? Vašim službám. Do zbraně. Ano, do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, co přikazuješ? Ano, pane. Ano, rozumím. Bojujme. All right. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Ano, do útoku. Zbraně. Co přikazuješ? Jak ano, pane. Žádáš. Vašim ano, pane. The army. Well, I guess this is how you add tanks in Age of Empires too. Oh, and that's great. Jsem připraven. Co žádáš? Štěpu dřevo. Stavím. Also endured the martyrdom of the people of Rozumím. Prague. Ano, pane. The Iron Rozumím. Lords Ano, pane. Hussites. Ano. Rozumím. The Iron Lords defeated. We have made safe our new citadel. A small flame of hope now glows in the vast darkness of ignorance. Jak žádáš. All right, well. On the marshy plains of Sudomierz,
a rabble of peasants became a disciplined army. Crouched behind a wall of wagons, 400 Hussites broke charges of knights with volleys of crossbows and hand cannons before charging into the fray with flails fashioned from farm tools. As castle after castle fell, we exacted our grim vengeance. Only one man survived our sack of Sinnelleos, a lord to whom we offered freedom on the condition that he lop off the heads of the other 5 noblemen standing beside him. Within the smithies and arsenals of the Iron Lords lay enough weapons to equip a small army. As my Hussites took these arms in their hands, I watched a force of commoners begin to realize the previously unimaginable. With faith, discipline, and my astute leadership on the battlefield, the Hussite movement could defy knights, nobles, and even an emperor. Bloodied and battle-hardened from our defeat of the Iron Lords, my Hussites were not content merely with surviving within the thick walls of Tabor. Knowing that our enemies would soon renew their efforts, we moved north to seize the golden city of Prague, jewel of Bohemia and its seat of power. Straddling the Vltava River, Prague is not easily defended. We hold all of the city on the east riverbank, but enemy forces have overrun the sector across the river to the west. The glorious Charles Bridge that connects the two will soon become a bloody battleground. Emperor Sigismund, the man responsible for Hus's death, leads an army of crusaders into Bohemia, vowing to wipe out the so-called Hussite heresy. It is the ultimate irony for an oath-breaker to claim the moral high ground, but not unexpected from a snake like Sigismund. His forces seek to encircle the city and suffocate us within our walls. This cannot happen.
So we will array our wagons and make our stand on Vitkov Hill. These fanatical crusaders can keep Rome for all I care, but they will never claim our beloved Prague. Into the battle line for Hus and dearest Bohemia. Okay, into the battle line. Okay. Capture the St. Vitus Cathedral to retake the lesser town from the royalists. Collect supply cards from local store internet. Okay. Sigismund and his crusaders converge on our golden city, but fear not. We shall drive them from our walls and from all of Bohemia. Mm-hmm. Alright, let's get that point. Ano, co přikazuješ? Ano, zdař Bůh. Budiš. So we need to get the lesser town. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Ano, Prague jak to nourish our bold defenders. Vašim službám žádáš. Ano, pane. Rozumím. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Žádáš. Co žádáš? Ano. Co žádáš? Budíš. Are there any supplies in any? These are but meager rations, but every little bit Ano, helps. budíš. Vašim službám. Rozumím. We have recovered some supplies in this local storehouse. Ano, rozumím. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Rozumím. We can count Jak on žádáš. supplies Ano, from the rozumím. northeast for now. But Sigismund's mercenaries have blockaded all other roads to Prague. We should eliminate these fiends and allow resources to pour in from all directions. These are but meager rations, but every little bit helps. Zdař I need Bůh. gold. Jsem připravena. Dřevo. Ano, Any budiš. gold. Vašim službám. Co přikazuješ? It's not food that I'm worried about, Ano, rozumím. Zbraně. but gold. Co přikazuješ? Guess I should try and hold the line there. Ano, Rozumím. pane. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Štěpu dřevo. Ano, budiš. Vykonám Budiš. to. Vykonám to. All right. Another band of Ano, marauders is rozumím, vanquished. pane. Rozumím. Now this route is Jak open žádáš. for supply Co přikazuješ? convoys. Jak žádáš. Rozumím. Ano, Co žádáš? Vykonám to. Ano. Pravdu díš. Budiš. Co po mně žádáš? crap. Ano. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, pane. Rozumím. Žádáš. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. We have Jak recovered žádáš. some Rozumím. supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. All right, so I need to take that Vašim žádám. Ano, pane. point. Co přikazuješ? Do zbraně. Well, back to the eastern city. Ano. Rozumím. Jsem připravena. zdař Bůh. Co žádáš? Pravdu díš. Stavím, stavím. Well, I'll just gather wood with them. Vašim žádám. No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. K vašim službám. Co po mně žádáš? Již kráčím. K vašim službám. Zajisté. Již kráčím. Ano, ano. Ve jménu Hospodina. Již A kráčím. supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies.
Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuje? Ano. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuje? Bojujme. Vašim službám. Do zbraně. Vašim službám. You have our thanks, young Shishka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Ano, jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Vašim žádáš. Bojujme, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. It's all good. Okay, so Sigismund and his crusaders converge on our gold and cities, but fear not. We shall drive them from our walls and from all of Bohemia. Co přikazuješ? Žádáš. so I understand what I need to do. I'm just gonna take all my units here. Rozum žádáš. Jak žádáš. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano. Ano, co žádáš. Vykonám to. I'm gonna put these guys to work on wood. Stavím. Ano, rozumím. These guys to clear a path, get light cav. Co přikazuješ? Ano, jak We have žádáš. recovered some Co supplies přikazuješ? at the local Žádáš. storehouse. Rozumím. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Ano, do útoku. Do zbraně. Bojujme. Co přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně. Bojujme. We can count on supplies from the northeast for now. But Sigismund's mercenaries have blockaded all other roads to Prague. We should eliminate these fiends and allow resources to pour in from all directions. Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. These are but meager rations, but every little bit helps. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Do zbraně. Jak žádáš. Okay. So I'm gonna need to advance to the next age, get to the Imperial Age. And Jsem připraven. Žádáš. Ano. Stavím. you get the town center there. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Co po mně žádáš? Ano, pane. Žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. These are but meager rations, but every little bit helps. These are but meager rations, but every little bit helps. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Jsem připraven. Alright, so I can't... So I won't be able to rely on that already. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám. Ano, do útoku. Rozumím. I'm gonna go draw the guys, these guys across the bridge.
Co přikazuješ? Jak žádá. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Back. Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. That's a large army right there. Ano, rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Vašim službám. Zajisté. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Vašim službám. Rozumím. Jak žádáš. Ano, rozumím. Do útoku, jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Bojujme. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. K vašim službám. Ano, rozumím. Ano, pane. Do útoku, jak žádáš. Ano, pane, vašim rozumím. Službám. Co přikazuje? Jak žádá. Bojujme. Ano, do zbraně. Vašim službám. Do útoku. Ano, ano, rozumím. K vašim službám. Ano, jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Bojujme. Do zbraně. Nobles, knights, and crusaders! Tear down these walls and bring me the Hussite's heads! Co přikazuješ? K vašim službám. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. K vašim žádám. Ano, pane. Rozumím. Ano, ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, do útoku! Vašim službám, bojujme! Do zbraně! Do útoku! Co přikazuješ? Ano, do zbraně! Do útoku! A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Ve jménu vašich Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Jak žádáš. Co po mně žádáš? Ano, do zbraně! You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim službám.
Rozumíš, žádáš. Ano, stavím. Co přikazuješ? Zbraně! Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. Vašim službám. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Co přikazuješ? Do útoku! Žádám, vykonám to. Zdař Bůh. Vykonám Opravuju. To. Jsem připraven. A supply convoy is on its way, Jan Šiška. Protect it from our enemies. Ano, pane, žádáš. A supply convoy is on its way, Jan Šiška. Protect it from our enemies. Ano, do zbraně. Vašim službám. Co přikazuješ? Jsem připraven, pravdu, vykonám to. Ano, opravuju. Ano, pane, žádáš. Thanks, Jan Žižka. Co žádám? Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Rozumím. Zdař Bůh. Ano, co žádáš? Opravuju. Zdař Bůh. Opravuju. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Ano, pane. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Ano. Hussites have crossed the Charles Bridge and now assail the Krojny. Help us, O Emperor Sigismund. We have sent reinforcements up the Voltava, but the Vichy-Herod fortress looms over the river. Remove this obstacle so that we might join our forces. The lesser town is ours. Clean out the royalist stragglers and secure the western walls. Look, the rebel our first catch of the day, it would seem. You may take the lesser town, but do you truly think that you can stand against the glorious armies of the Holy Roman Empire? Ano. Ano, co přikazuješ? Rozumím. Yeah, I'm sure I'm terrified of that sentiment. Okay, let's see here. Co po mně žádáš? Již kráčím. Jak žádáš. Bojujme. Co přikazuješ? Rozumím, jak žádáš. Do zbraně. Do útoku. A supply convoy is on its way, Jan Šiška.
Protect it from our enemies. Well, that's gonna be a defeat. Or not, maybe. What the fuck? Vašim službám. Vašim službám. Wow, okay. Alright. So I think I might have been better served trying to take the south side of the town. Oh yeah. I mean, I gained nothing from taking the north, and the attacker, the people there were not really a threat to begin with. Well, I could have taken those supply wagons, I suppose. But yeah, that's a defeat. So this mission is going to be... So this mission is going to be one of those difficult ones that, yep. Yeah, I don't know. It's a tricky one, because you do have... So I guess the best thing is, like, I'm not going to be able to take out red. Taking out green is a significant resource drain, so that should be done after dealing with yellow. I think the best option available to me is to take out yellow first, and then worry about green. Alright. So I'm gonna take... Sigismund and his crusaders converge on our golden city, but fear not. We shall drive them from our walls and from all of Bohemia. I'm gonna get all my troops here, and we're gonna rush. Zdař Bůh. Sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Vašim službám. Ano, ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Žádáš. K vašim službám. Co po mně žádáš? Ano, jak žádáš. We're gonna rush yellow after I get to Imperial Age. Vašim službám. Co přikazuješ? Rozumíš? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Vašim službám. Ano. Do útoku. We can count on supplies from the northeast for now. But Sigismund's mercenaries have blockaded all other roads to Prague. We should eliminate these fiends and allow resources to pour in from all directions. Another band of marauders is vanquished.
Now this route is open Ano, for ano, supply pane, convoys. ano, rozumím, ano, pane, žádáš, rozumím, ano, pane. Vašim službám, ano, pane, rozumím. Co přikazuješ, rozumím, jak žádáš, ano, pane, jak žádáš. Vašim žádám, ano, pane, rozumím, ano, pane, jak žádáš. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. Co přikazuješ, ano, pane. Oh, elite war wagon, okay. Vašim službám, rozumím, jak žádáš. Alright, food supplies. Jsem připravena. Ano, vykonám to. Sbírám. Pravdu díš. Vykonám to. I'm gonna use all those cows. Ano, rozumím. Ano, sbírám. Zdař Bůh. Sbírám. Ano, zajisté, již kráčím. Vykonám to. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our bold defenders. These are but meager rations, but every little bit helps. These are but meager rations, but every little bit Ano, helps. pane, ano, rozumím, jak žádáš. Co rozumím, ano, pane, rozumím. Ano, pane. Ano, do útoku. Co po mně žádáš? Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. We have recovered some supplies in this local storehouse. Return them to Prague to nourish our Vašim bold službám, ano. defenders. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano, bojujeme, rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Bojujeme. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Do útoku. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, ano, pane. Rozumím, rozumím. Ano, ano, rozumím. Žádáš. Co přikazuješ? Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím vám. Ano, co přikazuješ? Vašim službám. Žádáš. Ano, ano, pane. Rozumím. Nobles, knights, and crusaders, tear down these walls and bring me the Hussites' heads! Co přikazuje, pane? Žádá zbraně. Vašim službám. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Co přikazuje? Zbraně. Vašim
Vašim službám. Ano, ano, pane. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Co žádáš? Stavím. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim službám. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, ano, rozumím. Vašim službám. Ano, jak žádáš. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, jak ano, žádáš. Pane. Co přikazuješ? Do zbraně. Do útoku. Vašim žádám. Rozumím. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Ano, jak ano, žádáš, jak ano, žádáš. Ano, jak žádáš. Rozumím. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim službám žádáš. Co přikazuješ? Jak žádáš. Vašim
službám. Do zbraně! We have sent reinforcements up the Vltava, but the Visegrad fortress looms over the river. Remove this obstacle so that we might join our forces. Co přikazuješ? Bojujme! No wound daunts this one-eyed warrior. I will soon be back. Mark my words. Vašim službám. A supply convoy is on its way, Anton. Protect it from our enemies. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Look! Žižka's chalice banner rises over the Visegrad. Sail up the river and reinforce our Hussite brothers. Rozumím. If the leader is righteous, so too is the journey. Lead us to victory, Jan Žižka! Ano, rozumím. Co přikazuješ? Ano. Vašim službám. Ano. Do zbraně. Now Vaše I službám. a trebuchet. Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. Ano. Ano, pane. Jak žádáš. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano. Do útoku. Vašim službám. Co přikazuješ? Do zbraně. Ano. Rozumím. Jak žádáš. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Do zbraně. Do útoku. Rozumím. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Ano. Vašim žádám. Ano, ano, pane, jak žádáš. Another band of marauders is Ano, do vanquished. útoku. Now this route is open for supply convoys. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Bojujme. Do zbraně.
Vašim službám žádáš. Rozumím. Okay, so we hold for a moment. Ano. Stavím. Ano. Stavím. You have our thanks, Jan Žižka. Co žádáš? Use these Stavím. supplies to withstand the Jsem enemy připraven. onslaught. Stavím. Ano. Stavím. Ano. Yeah, that's gonna be a bit more difficult than you might Jsem imagine. připravena. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Stavím. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Ano, rozumím. Oh shit. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Bojujme. Vašim službám. Co přikazuješ? Ano, žádáš. Do zbraně. Ano. Co žádáš? Stavím. Vašim žádáš. Ano, rozumím. I have conquered more lands than most Yeah. men have even heard of. I will not be stopped by a turbulent mob playing at war. Look, a rabble of peasants has taken a stand on Vitkov Hill. Our first catch of the day, it would seem. All right, so I need to. Like, here's what's gonna happen. Maybe I can break through. Maybe supply wagons from here can arrive. From here, not that moment. From here, it's gonna be the diciest fucking proposition. Stavím. Ano, jak žádáš. Alright, gonna send these guys. Vašim službám žádáš. A Alright, supply fall back. convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our Ano, enemies. rozumím. Vašim službám. Ano, pane. Co přikazuješ? Bojujme. Ano, rozumím. Bojujme. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim žádáš. Ano, pane. Bojujme. Ano. So this mission is slow, but you just need to be methodical. Like, I've stopped all their almost all their supplies, right? Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Believe it or not, food is an issue. Oh, fuck me. You once served great kings, Jan Žižka, but now you command heretics and rebels? Oh, how the mighty do fall.
Ano, do útoku! Vašim službám. Bojujme! Do útoku! Co přikazuješ? Another band of marauders is vanquished. Now this route is open for supply convoys. A supply convoy is on its way, Shishka. Protect it from our enemies. Have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. All right. Jsem připravena. Rozumím. Žádáš. Ano, ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Alright, let's send all that we have there to the north to try and hold the line. By the way, not a fan of these kind of missions. Especially now when the AI can do stuff like that. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Jak žádáš. Ano, bojujme. Rozumím. Ano, pane. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vykonám to. Stavím. Stavím, stavím. Stavím, stavím, stavím. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Rozumím. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Vašim službám. Do zbraně. Co přikazuješ? You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim službám. Ano, ano, pane.
Alright. Now let's try and deal with green. Vašim službám. Ano, jak žádáš, ano, rozumím. Co přikazuješ, jak žádáš? Ano, rozumím. Co přikazuješ? Žádáš. Ano, ano, rozumím, vašim službám. Ano. Yeah, I was able to. A supply convoy is on its way, Yanshishka. Protect it from our enemies. A supply convoy is on its way, Yanshishka. Protect it from our enemies. Have our thanks, Yanshishka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. The lesser town is ours. Clean out the royalist stragglers and secure the western walls. You have our thanks, Yanshishka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. You may take the lesser town, but do you truly think that you can stand against the glorious armies of the Holy Roman Empire? Okay. Co žádáš? Štěpu dřevo. Ořu zemi. Ořu zemi. Stavím. Vašim ano, rozumím. Co přikazuješ? The royalist forces flee into the hills with reckless abandon. Where is their hubris now? A supply convoy is on its way, Yanshishka. Protect it from our enemies. A
supply convoy is on its way, Anton. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Vašim službám. Ano, ano, pane. Jak žádáš. Do útoku! You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Vašim službám. Ano, pane. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Žádáš. Vašim službám. Yeah. Neither holy nor Roman nor an Yeah. Okay, so I just need to defeat Sigismund at this particular point. The key to this mission is just really managing to get those supplies sorted out. If you can do that, like if you can hold your ground against the enemies initially and just get those supply wagons starting to roll in, while also actually wait. Yeah, I'm gonna do that. Ano. Ano. You see that pile of stone? I'm gonna that pile of gold rather. I'm gonna get that pile of gold. While my cavaliers march for the enemy camp and kill everything. Convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Rozumím. Ano, jak žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Ano, ano, pane. Vašim žádáš. Co přikazuješ? A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Ano. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. These crusaders came with a pope's blessing, but not that of the Lord. It is no wonder that they were no match for our virtuous Hussites. Tell you what, I think I'll attack from the city. Let me just save a bit. I just want to kill that so I can get more spawning. Ano, pane. Žádáš. Ano. Ano, pane. Žádáš.
All right. Co přikazuješ? Well, a vast army of crusaders, of real crusaders, approaches. The Hussite horde. Hussites have crossed the Charles Bridge and now assail the Hrojny. Help us, O Emperor Sigismund. Jsem připravena. Robím v dolu. Ano. Robím v dolu. Co žádáš? Robím v dolu. Ano, jak žádáš. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Vašim službám. A supply convoy is on its way, Jan Žižka. Protect it from our enemies. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím, žádáš. Co přikazuješ? You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Co přikazuješ? Žádáš. You have our thanks, Jan Žižka. Use these supplies to withstand the enemy onslaught. Rozumíš? Ano. Již kráčí. Vašim službám. Jak žádáš. Ano, ano, pane. Co přikazuješ? Vašim službám. Co přikazuješ? Even emperors can receive a good Ano, rubbing. pane. Watch how that despicable craven takes to flight. Vašim přikazuješ. Jak žádáš. A drawback of a comfortable, noble life, or even a life of crusading against disorganized heathens, is that you become unaccustomed to true adversity. As they faced our new, unconventional battle tactics, the armies of Sigismund were a relic of a bygone age, and they melted away like snow in the sweltering heat of the summer sun. Failing to break through our line of wagons, the enemy forces were hurled back by a fierce counterattack. We drove them to the edge of a precipice, and then over it. Sigismund will return, I am sure. But for now, we have humiliated him. One image from the battle is etched into my mind. That of a fearless woman who led a defiant charge in the heat of battle, martyring herself in defense of our cause. Her name may be unknown,
but her legend will live on forever. Alright, Costin here, signing out. Don't forget to subscribe, like, and enable notifications. I will continue this later, but the last 2 missions I assume will actually take me just as long as this has taken me already, and yeah. See you around.